Don't be chair. Můžeš mě říct, co ty jsi za spíčenýho idiota? Že mě prostě zabiješ takováhle troska, ale já to letím, nebo? Tak, Mara, to je Čech, že jo? Hrál svoji jedenetu, no samozřejmě, vašich 74, že jo? Čau, vaší tu. Pozdrav vámu. Když se zase večer stavím. Jo, tak sáko. What? A kamo dosa si teď dostal minus 90 tisíc milionů HP, proč se opovažuješ píkovat do piče? Kamo, ok, dobrý, jsi postižený kokot, já nevím. Jo, seš postižený, dobrý. Potřeboval jsem to jenom zjistit. Ty pičo, to byl tak těžký kill. Tolik práce, kámo, než jsem se k němu dopracoval. What? Snoop Dogg přijde na IG, kámo. Ok, zavřete oči, otevřete. Ty pičo, jaký drop. Tak to klasicky bude. Já tuhle hru vyhraju, že jo? Protože jsem řekl, že po téhle hře se objednám jídlo. To znamená, že i poprvé do školy, tak ve čtvrtek a v pátek budu mít kolik hodin. To je smrdovina tohleto. Ale tak to byl max damage! Normál 6, 3 a 4. Ty pičo, to je legit joke. Da ba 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 ba. Dolu! Dolu! Říkám dolu, ty zmrde. Na, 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 to není real, to není real. To je sen, ty koko, do piči! Nice, a dopadl z nějaký trosce, která mu dala jeden hit akcí, to já to můžu jebat legit. Takže hol péro, do piče jsem tě zabil. Wow, já tě zabil, jak nečekané, wow. Ho, oh, onže! Ty mrtko a pocem! Ty zasraná trosko! Bráško!
Ne, zapomeň. Proč vždycky ty největší... Proč vždycky ty největší nuly mají nejlepší internet, kámo? Proč? Jo, hello. Jo, on má bazooku. Oh, jo. Samý dvojky. Ano, myslíte si, že jsou samý dvojky? Souhlasím. Ej, ej, people! Jako máš senskou, nevím, mají senskou se nedávají, že to shit. The best hiding spot in Fortnite. Best, kamo, to jsi viděl na TikToku, ty kokot? Today I will show you guys how to win every game with this hiding spot. Ty piče, kde je ten týpek, co říkal za 20 kilů savola? Mám 16, co mu nestačí. Yo man, where are you? Oh! Tak, co vymyslíš schválně? Čo, ty seš... O oh, můj bože, on mě zabije asi... Oh! Kde je? Dobrý, čau. Kecám, všechno je jebeno. Nejlepší hráč. Ty vole, zase na, dneska zase jenom výhry, nebo?